Těch informací máme dost. Kodaň považujeme za velice silného protivníka, zároveň atraktivního pro lidi tady v Jablonci, takže věřím, že jich přijde hodnej počet a že budou slyšet a že nám pomůžou v tom zápase. Co se týče nás, já věřím, že nás ten první zápas ligový Příbrami trošku i dodal takový sebevědomí pro tento dvojzápas Kodaní. A věříme všichni, chceme postoupit, uvědomujeme si sílu toho soupeře, jakou má kvalitu, hlavně dopředu je velmi dobře. Velmi dobrý hráče tam má, ale přesto prostě chceme se o ten postup poprat. A tady zejtřejší zápas určitě ten výsledek takovej, aby v Kodani, kde to bude asi ještě těžší, aby prostě tam byl výsledek takový, aby jsme se mohli o ten postup prát. Tak já myslím, že celý tým souhlasí s tím, co tady říká trenér, že samozřejmě máme respekt soupeři, hraje každý rok evropský poháry, ale samozřejmě není neporazitelný a my musíme vysvětlit tu svoji šanci a udělat si tady doma takový výsledek, aby jsme měli šanci venku z toho postoupit a jít dál tou Evropou. To je náš cíl a proto si myslím, ten tým chce udělat všechno.